vertikálně, že? No, to je horizontální. Horizontální, jo. Nebych sral odkupen na vertikální blok. Takže takto. Mám tu vybrané 2 kila. Mám tu egyptské prachy. Kilo, to kimu. On je úplně přes celou Prahu. Jo, mimochodem musím to napsat, že to se tam nesmí kouřit ani na no party here. No party here. Tam jsou nějaké sauny, hej? Hej. Hej. Smetám citrón. Teraz jdem na to. Ty mrtko. Ne, nebyly telefony. Ty jsi mu tam dával. Aha, tak tomu tam ještě dej. No, Rozumím, že se mu tam dával. Už tam nemá na to město. Čau. To je právě, když natáčíš. Čau. Natáčíš. Do vlogu. Kačo, domča. Ty víčo. Byla jsem tady, jenom se svým napsala. To, co si řeknem, zůstává mezi náma. Pojď, cítím se jako lovej. Takhle. Tak co, Radan, jak ti je? Potím se jako kot, tady je náš stánek s merčem. Všechno, co dělám, je fresh. Kamala, každej můj brat. Nemůžeš bez jí náš kruh. Prachy jako tram. To bude top. Dobro. Už je vlog. Ty pičo. V pohodě. Yes. Ready. Recyklovaný kelímek. Super, rozhodili ty Red Bulli, jak nejsou studené. Na prdeli, no. Tak já tam jdem, no. To má penu takhle, pivko, čom to vypadá pivo? A keď si z východu jak já, tak toto je čeho ten mixtej do Izomandiasa. Oh, yes, yes. Mám peníze, budu mičte, protože se nevejde do peníženky. To musí být můj odlet, naše věc nemá obdob. Jsme tu furt žádný odlet, odpal. Nejdu týkám v té země, půjde zvolené. Zbrt jako já, spadne, jsou spadne, jestli to půjde se stafně. Ještě jednou. Hasan! Stačí, ne? Jo, stačí. Jo. A teď dáš dolů na Dčko. Tak. Ještě. Tak drive. A jedeš. A jedem vám navigaci. Loki, jak se ti jazdí? Super. Dobrý. Ray, jak se ti spolu jazdí? Perfektní, Toky umí řídit. Yes. Tak jo, tohle byl náš první vlog. Díky všem, co jste dorazili na křest. Vidíme se na dalších zastávkách Midnight Tour. V pátek 11.10. Česká Lípa, 12.10. sobota Karlovy Vary. Zároveň bude krejt DJ Connex. Vidíme se.